Vsetínští zastupitelé na svém únorovém zasedání rozhodli o udělení ceny města Vsetína za rok 2023 Zdeňku Placerovi. Významný vsetínský folklorní choreograf, tanečník a výrobce krojových součástí získal cenu z desítky nominovaných osobností města. Výrazná postava, která se zapsala do, skoro bych řekl, kulturního dědictví Vsetína významným způsobem. A je to také v souvislosti s tím, že když tuto postavu máme právě letos, a na druhé straně máme letos výročí Jasenky. Právě s Jasenkou a Malou Jasenkou byl Zdeněk Placer spojen jako choreograf od roku 1952. A tak to zavzpomínal na svou zřejmě největší choreografii na Pasece. To se dělalo ještě s Kašparem, protože na jeho muziku se dodal. To byl pan muzikant, jo, člověk slyšel muziku a už viděl kroky, tance. Takže takhle, v té vzájemné spolupráci jako se toho udělalo moc. Jaké to je vidět dneska děcka tančit vaše choreografie? Někdy skřípám zubama. Zdeněk Placer se úspěšně věnoval také výrobě valašek, kotul a dalších krojových doplňků. V současnosti spolupracuje s Valašským muzeem v přírodě a je lektorem školy mladých odzemkářů. Získání ceny města Vsetína pro něj bylo překvapením. Co na to říkáte, že jste získal tohleto ocenění? No, co na to říkám? Víceméně příjemné překvapení. Teď nikdy jsem se nějak netlačil, že bych chtěl nějaké ocenění nebo to. Člověk to dělal, jako, jak se říká, z lásky. Měl jsem to rád, žil jsem pro to. Zdeněk Placer kromě Jasenky spolupracoval také s folklorními soubory Lipta, Kašava nebo také Horáckým divadlem a také s Ostravským studiem České televize.